Čau, čík, zdraví vás Ali a vítejte u třetího dílu naší hry Don't Starve. Takže v dnešním díle, v minulém díle jsem chtěl pokácet tady ten strom. A hned ze začátku takové informace ohledně hře. Koukal jsem na oficiální stránky ohledně updateů a tak. A zjistil jsem, že hra se prodává normálně za 14,99 euro. Teď je na ní akce na 11,99, ale na Steamu ji seženete za 11,19 11,19 €. Takže myslím si, že se to vyplatí koupit, protože co jsem tam koukal, tak na koupení hry zbývá asi 39 dnů, takže nevím, jestli se pak cena bude zvyšovat nebo snižovat, ale každopádně myslím si, že se to vyplatí koupit. A ještě připomínám ohledně soutěže, nebo ohledně soutěže, kterou chci pořádat. Pokud máte účet na YouTube a koukáte na má videa, tak mi dejte like, komentujte videa, co se vám líbí, co se vám nelíbí, co byste změnili, a popřípadě mi dejte odběr. A já takhle uvidím, že o videa je zájem, a udělal bych pak soutěž o jednu originální verzi této hry. No, minimálně jednu originální verzi této hry. A to by bylo tak všechno ohledně informací z začátku a už se na to vrhneme, takže máme tady nějaké seedy, nějaké kytky jsme teď nazbírali, upečeme si maso a vypravili bychom se do toho kamenitého údolí, co tam je, protože musím vidět prostě, co tam můžu objevit. Takže jdeme na to. Vezmeme to takhle skrz nějak, abych to tady proskoumal plus minus. A tam jsem viděl, že jsou borůvky. No, to je jedno, jdeme prostě do kamenitého, nějaké maso. No, máme toho celkem dost sebou, takže to nemusíme řešit. Tak. A už běžíme. Už jsem skoro tam, tady to tady proběhne. No, já jsem takový, že prostě musím ten ostrov co nejvíc prohledat, abych pak tady nemusel bloudit, ale jenom bych kouknul a věděl, jo, tady to je tady a bla. No, však víte, co myslím. Úplně jsem teď začal mluvit a vypadla mi pointa, takže jako v pohodičce. Jo, tady je cesta, dobrý, už jsem se lehl, že jsem to přišel, ale pokračujeme ve naší spanělé cestě, vezmeme si do ruky to. Oštěp. A potom si vyzkoumáme rozor, ten je na, jak můžete vidět, přiblížím to, že mám vousy, takže abychom se oholili, a z těch vousů se myslím pak něco dá také kraftit, takže určitě si razora uděláme. I'm so hungry. Oh, eat this meat, bitch. Oh, tak tady toho masu přidávají život, takže meat, který padá, oh, myslím, že jenom z těch. Jenom z prasat, a ještě z něčeho jsem ho, myslím, potkal. Prostě i maso s názvem meat padá jenom, vám dává život a hungry. Přidá. Hungry. Ne, jako přidá, že máte větší hlad, ale jako že máte menší hlad. Ježíš Maria, moc mluvím, málo přemýšlím. To byla asi ta největší chyba. A pak bychom se asi koukli i na lepší nástroje, jelikož tady ty jsou takové trapny. Tak doufám, že tady natěžíme strašně moc. A nechal jsem tam kámen. Doufám, že tady natěžíme strašně moc zlata. Viděl bych to tak, že. Aha. No, jak jsem kecal, tak koukám teď, že už den je skoro v háji. Tož to není fajn moc, bohoušku. My jsme se vypravili. No, uvidíme, jak to vyjde. Každopádně nějak, až se začne snívat, tak bych chtěl být už doma. Já doufám, že tady nepotkám teď ty oči, protože... Tak to radši uděláme takhle, ať mám víc po ruce. Když by se něco stalo. A, zlato, jak to můžu nechat zlato? Zlato, pojď na to. Fukume. Oh man. This is not good. Pojď sem. Oh, yeah. Dobrý, tak jdeme zpátky. Sem půjdu až s brněním. Něco málo jsme natěžili. Takže
vyprává snah se být úspěšná. Fuj, ty, já jsem se lek, jak jsem viděl, jak mi padá ten život, ty, že už je po mně normálně. A vidím, že začíná akorát noc a já nemám s sebou tu pochodeň. Ty jo. Já jsem to ale inteligentní chlapec, že? Jo. No, tak... Tam jsou vlastně pavouci. To není moc fajn. A doufám, že to do toho světmění stihnu. Fuj. Fuj, teď jsem se lék, jak tam na mě vyběhly ty prasata. Byly to divoký prasata. Padá z nich Monster Meat. Jo, Monster Meat, to jsem vlastně minule dal tomu mýmu. Jak jsem hrál svůj svět, jak jsem si to zkoušel, tak ten Monster Meat jsem dal praseti, co jsem měl ochočené. A prase umřela. Takže nedávejte Monster Meat prasátkům, ty ho nemají moc rádi. A už se blížíme k našemu kempu a už tam šupu jednu šišku, ať se topí. Tady jsem nějaké uhlí. Bude stačit jedno uhlí. Máme tam dvě uhlí, nebudeme šetřit. A teď si tady opečem kuket Monster Meat. A tady máme zub z prasete. Tady máme nějaké nástroje, zlato, to si chci nechat. A podívali bychom se... Jo, ten razor jsem chtěl udělat, ten stojí 30. A doufám, že slyšíte teď, jak mi vibruje telefon. Někdo mě určitě schání. Nevadí. Dáme si tady dva kameny. Nakrmíme Science Machine. A uděláme si razor. Tak. Jo, právě se to používá, vidíte? Už jsem oholený. Hahaha, oholil jsem se. Dobrý, můžeme uklidit. Ať bych se kouknul, Luxury Ace, nechci, Shovel nechci, Pickaxe nechci, Pickaxe, Breakdown looks like a boss. Bus, ještě se kouknu, na co je. Jasný, to vykopu díru. Dig holes, dig assholes. Dig. Tak, to jsem trošku odbočil a teď jsem zapomněl, co jsem chtěl. Brnění. To stojí 100. A nějaké dřevo. Dřeva máme celkem... Tady. Dřeva máme celkem dost, takže si naděláme tady ty boardy. 4, bylo stačit 4. Kolik mi to dá? 27. Ještě jeden. Dobrý, tak ti dáme všechno. Tak, vyzkoumáme tohle. A na to je potřeba lok. No, dřevo mám plno. Tak, tak, tak. A dva provazy. A, už začíná den. Takže nám to tak nějak vyšlo. Tady ten den strávený kraftěním. Tak. Akorát nebudu mít baťůžek, což mě velice znepokojuje. Jo, ale... No, kam s ním jinam? Tak já si tady musím nechat nějaké věci. Moc si toho tady nenechám, koukám. No, tak sníme tady to. Dáme si sem karotku. Ježíš Maria, nebyle. Tak. Otvoríme čestku. No, koukám, že česka už je plná. Takže budeme muset udělat další. Čestka je... Tady. Na tu potřebu. Jo, to mám akorát. Ježiš, když bych tady neklikal jak debil. Tak, realnost, 2, 3. A uděláme si tady čestku druhou. Tady polož. Tak. A do té si můžu dát Monster Meat. Tady to nechám. Ne, mít to si nechám u sebe, když by se něco náhodou stalo. O, má mrkev, tak... Dobrý, můžeme se vypravit na cestu. Batoh tady prostě nechám položený u ohně. A vypravíme se opět zpátky. O, už jsem trošku obrněný, tak bych se toho nemusel bát. Jenže já se bojím. Já mu pojeme doprozkoumat tady ten kousíček.
Abo to uděláme ještě líp. Ale mám tady postupně zabít ty prasata a mám z nich to. Oh, oni už ho konečně zabili. A vidíte, co z něj všechno spadlo. Strašně moc dřeva. Torčka, ta se mi bude určitě hodit. Ale chceš jít se mnou? Jo, chceš jít se mnou. Tak, pohoda. Nazbírali jsme si tady maso z těch z kamarádů. A vypravíme se teď na cestu. Ale když tě mám do ruky sekiru, ne, je to. Je tam jenom atak. Atak. Hm, tak nic. Myslel jsem, že bych mu dal do ruky sekeru, aby nemlátil, protože on mlátí buď hlavou, že do něj bouchá prostě jako otloukánek, anebo do něj mlátí pěstí. A jako když by měl sekeru, že by byl trošku efektivnější. Efektivita musí být. Já on zase tady neumí chodit, tak you friend, jo. Ty můj taky kámo, ty můj taky. Ne, teď jsem udělal chybu, měl jsem si vzít maso. Tak. Nevím, jestli prase umí rozbíjet kámen. Může rozbíjet kámen prasátko, co? Teď se mě znepokuje, že se mi to dává takhle jakoby dozadu, že to nejde. Hm, to je jedno. Budem to těžit takhle. Od začátku. Ať to máme, ať neběháme někam daleko a musíme lepší. Pak se asi uděláme lepší krumpáč rovnou. Hm, asi jo. Koukám jeden zlatý gold, jeden gold nugget patinu. A doufám, že tady někomu nevadí, že jim tady kradu kameny. A tady bych tady celkem hodně hoši, tak jako by vám to nemuselo hodit, co? Vítá mě tak hodný. A já už vím, jak mi vybrala telefon, už někdo mi psal. Ale nebudu teď na to koukat, teď ještě zbývá pár minut do konce dílu, tak to musíme tady rychle dokutat, aby jsme to mohli takhle zahodit. Paráda. No, tak si dneska rodku. Ty máš hlad, hochu? Lenže já u sebe moc jídla nemám taky, ty vole. Ale víš co, já tady udělám ty dva kameny a půjdem, jo? Ano, miláčik. No, miláčik. Prase druhé, prase první se obětovalo. I follow. No, follow me. Tak pojď, jdem. Tak, uvidíme, padly jenom dva gold nuggety, což není moc. Ale zas lepší než drátem do oka, že? A teď nevím, jestli lopatka je. Je, zas mi vybral telefon. Teď nevím, jestli lopatka je na to, že vykopuje jakoby díru králíkovi, aby ho mohl jakoby zabít a mít z něj maso. A nebo jestli to je kvůli tomu, že vykopu díru a můžu něco najít. Nebo nevím. To určitě, buď se kouknu na netu, co s tím, anebo se na to podíváme v příštím díle. Když se na to podíváme, tak to bude lepší. Ježiš, semeno, jasno, ty seš chytrák, ty jo, sníš semeno, ale stejně opak vyflusneš. Tak pojď, už jsme skoro doma, za chvíli začíná noc. Pojď, už tam budem, už tam budem. Vůbec nevím, co jsou tady ty koule. Tady mají. Zkusíme tam pak třeba kupnout tu lopatku. To. Tak, tady baťok se nám válí. A já mám vlastně plno. Já mám plno šišek. Já mám plno šišek. Ty vole, pojď sem. No zase doufám, že jsem to nezapálil moc. Tak, koukneme se do Science Machine, co můžeme dělat. To nemám, to nemám, to nemám. To taky nemám, to taky nemám. Fotbalová hlava, jo. Nemám nic. Tady to, strev. Strev head. Ale zase tady se budou hodit, no tak prozatím bych to nechal být. A udělali bychom si farmu. No,
prase spí, tak si farmu neuděláme, farmu si uděláme v příštím díle. Ježíš Maria, sněz to semeno. Tak já jsem si dal tady tu truhlu úplně blbě. No, nevadí. Takže zásoby se nám lehce stenčily. Kamenu máme fakt hodně. Už to udělám takhle, už to mám plný. Tak a upečeme si ještě maso. A to bude asi pro tuto noc všechno a pro tento díl. Tak, máme nějaký maso, který léčí, léčí maso. Maso, maso, všechno maso léčí. Nedá se tam dávat jenom kus. Se u sebe nechám 8 mas. To je tak všechno, co mám, tyjo. Ježiškom se mi zvítal, měl jsem takových surovin a teď nemám nic. Tady to můžu dát dohromady, vzít si to k sobě. Tady už jenom past, semínka. Zub. No. To toho fakt moc nemám. Takže v příštím díle asi budeme muset, nevím, něco potěžit. Já si to zkusím udělat, když už u toho jsem tu lopatku. Jasný, dobrý. Tak už vím, na co je lopatka. Takhle, když byste chtěli mít tábořiště, ale měli tady hodně tady těch kmenů, tak je jednoduše vykopnete. Dobrý. No, pro dnešní díl se s vámi loučím. Měli jsme tady trošku akce, no, aspoň něco, že jo, lepší jak nic. Takže pro dnešní díl ahoj a v dalších dílech se ještě uvidíme. Papíček.